Pracovat v RM Gastro pro mě znamená pracovat v české firmě, kde si váží lidí a kde můžu tvořit nějaký hodnotný produkt. Zároveň je to dynamická firma a inovativní, takže člověk se má pořád co učit. Určitě jistota za mě, jelikož jsem předtím pracoval 6 let na skladě a tím pádem jsem se posunul až na obchodníka. Určitě rodinný kolektiv, co mi tady přijde do práce, chodím rád. Pro mě to je velká výzva, že můžu svoje celoživotní zkušenosti předávat mladším kolegům. Stabilní zaměstnání v rozvíjející se firmě. Máte kolem sebe tým lidí, kterým jde o jednu jedinou věc, a to je spokojený zákazník. Hlavně pomoc zákazníkům a úplně mě baví ta jejich následná například třeba vděčnost. No, pro mě to znamená možnost osobního růstu a dělat práci, která mě baví. Přivedlo mě sem určitě práce s technickým produktem. Já rád hledám technické řešení a vlastně pomáhám zákazníkům. Někomu pomoct a vlastně za to dostanu ještě výplatu, tak to je úplně skvělý. Tým je skvělý, pomáháme si. Nestalo se mi, že by mi někdo nikdy řekl ne. Když potřebuju pomoc, nebo to fakt jako všichni ochotní pomáhají, poradí. Rodina. Jsme spíš jako kamarádi, než jako kolegové. Všichni si tykáme většinou, samozřejmě kromě nadřízených, takže určitě je to pro mě přátelský prostor. Je fajn, že máte kolem sebe lidi, kteří vám pomáhají, podporují vás a nechají vás růst. A hlavně je s nimi velká sranda. Z těch jednotlivých kapiček, jako je Kuba, Míla, marketing, ředitel, obchodní oddělení, se skládá to velké moře RM Gastro. Nejvíc mě naplňuje to, že není každý den stejný. Můžu se furt vyvíjet prostě a každý den se učím. Vytvářím produkt, na kterým je Made in Czech Republic. A nejlepší na tom je, když vidím na těch nováčkách, jak vlastně mi pokročí a rozkvitají se. Různorodost. Že každý den vlastně člověk není na stejném místě a furt dělá něco jiného. Moje práce je zajímavá v tom, že z titulu exportního obchodníka můžu navštívit nejenom pochopitelně obchodně celou řadu firem, ale současně mám i čas na sebe a sám se můžu podívat po místech, kde jsem nikdy předtím nebyl. Hlavně pracujeme na jednu směnu, což je velká výhoda. Cítím osobní posun v tom, že na strojích, na kterých teď pracuji, jsem v životě předtím nedělal a vidím, jak se na nich zlepšuju a dělá mi to radost. Posunul jsem se určitě a učím se neustále se posunovat dál, protože tady to je dynamický kolektiv a inovace přichází jedna za druhou. Naše práce je o tom, že jsme hodně samostatní, vlastně záleží to na nás. Máme aplikaci Zlepšovací návrhy, takže je to velice vítáno vedením. To je jeden i z důvodů, proč mi ta práce baví, protože ta možnost vyjádřit se vlastně k inovacím a k zlepšením tady určitě je. Každý zaměstnanec tady má svoje slovo a když to slovo dává rozum a je to reálný, jakoby, tak si myslím, že firma v tom podpoří. Tady je důležitý, že se učíme i my ve spolupráci na těch nejnovějších, nejmodernějších technologiích. Digitální vývoj, dotykové obrazovky, takže se to všechno přenáší a my se na tom můžeme podílet. Můj největší úspěch ve firmě. Tak za mě je to to, že jsem se opravdu naučila spoustu produktů, takže jsem na sebe jako v tomhle smyslu asi hrdá, že jsem se dokázala prokousat všema těma produktama, které jsou, neboť pro mě to byl úplně nový trh. Za můj největší pracovní úspěch je právě ten skok do toho školitele. Přinesem firmě třeba B2B, to považuji za svoje dítě, to znamená, to je online objednávání místo papírového katalogu a rád se podívám na projektech. Je pro mě čest, že můžu pracovat v RM Gastru a předávat svoje zkušenosti dalším lidem, který jsem nabyl za celý život. Lidem, kteří chtějí nastoupit do RM Gastra, bych vzkázal, že jsme silná, prosperující firma, která nabízí široké spektrum pozic. Rozhodně se zde může naučit spoustu nových věcí a posouvat se dál a dál, protože firma nabízí školení, nabízí různé kurzy. Ať se určitě nebojí zkusit něco nového. Ve finále já jsem vyučený zedník a teď dělám operátora CNC. Že je to práce, která má budoucnost, protože se vždycky bude jíst, vždycky se bude vařit. Pojďte to zkusit, pojďte mezi nás, protože jsme prima fajnová parta. RM Gastro je firma příležitostí. Každý, kdo má o příležitost zájem, tak ji u nás dostane.